Čau ty lidi u dalšího videa, dneska jsem tady Já jsem tady a William Biker a Robin Biker. a já budu dávat otázky, jo? Takový divný, jo? Jo, já budu otázky dávat. A musíte se představit, jak se jmenujete. No, já se představuji William Biker a ty Robinovi rozbít držku. Já budu říkat otázku. První otázka je, jak se máš? Já se mám dobrý. Co jsi dneska jedl? Dneska jsem jedl jazyky, zelím a takový ještě dál. Jak ještě dál? Jaret. Jakou máte rád zpěváka? Koho mám rád? Co posloucháš? Jak se volá? Disco. Jaký disco? No, normální. Já jsem myslel, že je slepý, jako Billy. Já jsem myslel, že to je slepý, víš? Já zpívám Adalio. Já jsem myslel, že jsi takový degeš, víš? A ty si degeš, úplně koňarší. Já jsem nemyslel tohle lidi, oni největší degeš. A ty jsi úplně vľakoš. No a jaký máš romský jídlo rád? Jaký tebe? A máš nějaký slova romský sprostý třeba? Nebo normální, jak se máš? A ziběs, čau, živěs, a díkes. Ale, Musíte mít, řekni mi, že jdeme na ty otázky. A představte se nám. Představuji se, já jménem William Biker. A jak se máte, pane William Bigere? Mám se dobře tady. A co máte rád za romské jídlo? A romský jídlo mám rád. Knedlíky, guláš A dál? a dál. Polívku mám rád. A znáte nějaký slova cigánský třeba? Já nevím, jaký se máš, sprostý třeba, já nevím. Vy cigáni to máte hodně, že jo? Ale vy Česká republika. ty bagirovci, ty, jak šlo, bagirovci. A vy jste její synové, že jo? Vy jste... Tady jsem s kým? Tady je se mnou Robin a Jak se jmenuješ? já se jmenuji Michael William. A náš kanál je Familie, jako rodina. Jo? Myšte, dejte tam lajky, odběry. Tak. Já se zeptám na otázky, protože to známý, je známý video, je mě známý, je to William Biker. Je už pohad, když ho potkáte, běžte dál. No, rádi mám to. Takže, pane Bikere, co chcete zkázat lidem, aby dali co? Co? No, už mi dali Marky. No a tady toho člověka, co mám vedle mě, toho Robina Bikera, a on je takový bláznivý trochu. Stop. Je to cigán, který má hodně peněz, který se netrápí, a že někdo držkuje, rozbil mu hubu, rozbil. No. Já se zeptám takových pár otázek, jo? Jak se máte? Dneska pravdu řekněte. Já se mám dobře. Fakt? To je jedno, mimo, to je jedno. Jaký máte rád český jídlo nebo romský? Já mám rád jídlo romský. Romský, a třeba jaký? Jaký to mám rád romské jídlo. Knedlíky, guláš a bramborový salát. To je vaše jídlo. Ano. A můžu se zeptat, jaký máte cigánské pověry?
Cigánský pověry. Aj bože. Třeba, proč nemůžu si koupit boty na Vánoce? Musíte to vysvětlit tady lidem. Proč nemůžu koupit boty na Vánoce? My jsme Romové. No jako my Romové, proč si nemůžu koupit cigánské boty. A normálně to je špatně. Ale já myslím, pan Bagre, jinak. Proč cigáni nemůžou kupovat boty na Vánoce? Na Vánoce proč jako Romové nemůžou kupovat boty na Vánoce, No proč? protože jsou takový liší. Pověry, ne? Pověry. Pověli, no. A máte Vánoce nebo ne? Mám rád Vánoce. Hodně nebo málo? Hodně. Jaký máte cigánský sprostý slova nebo romání, jak to máš? Musíš mi tady řekněte, paní Bagirové, všechny cigánský slova, co máte a co znáte. Cigánský slova, Můžete tady všechny. cigánský slova, to je takhle, že nemám rád, když Pane Bagire, já mám něco jiného. Znáte nějaké slova, třeba romský, tak to i řeknete. Prostě, co znáte všechno, to řekněte ven. Nemůžete se zabát. mám cigánský slova normální Řekněte to tady. a já nevím, jaký. Maďarský mám rád taky a oběna mám rád. Ale já myslím něco jiného. Máte nějaký cigánský jako káďas, takový slova, myslím. Řekněte to tady, všechno, co znáte. Je to všechno, co jsem mluvil. No, můžete to říct všechno. No, ne, to je všechno. Však jste nic neřekl. Pane Bagire, jaké slova znáte? Romský, třeba já nevím, sprostý nebo romální? Romský, káčas, Dál, sokeres, dál, džahandrevník, dál, džahandrebu dál. a vodájím savorojma. Co to znamená? Je to je všechno. Savora? A do něj! Androje! A do něj Pane Bagire, vy nevíte, s kým se bavíte. já se bavím s jedním člověkem. Ano, ano. A může se zeptat, proč jsem takový gay, že mluvíte tady na mě buzeránský slova, že kančas, pandemii, žándrebu, žándresavou. Tady se mluví cigánský, jo? Kada bys vakel cigánské a kada somonca vakerou. Ty. Banko všeroleské, Nebo spíš bambokár. nenám tényleg bankokár, ale banke pinře. No a lidi se tady ptají, proč jsi takový zprostej, proč mi nadáváš, proč nebiješ, proč tady mluvíš blbosti a proč šišláš. A proč jsi mimo někdy. Tady to se mnou mluví, tady ten. Tam on mluví tak šišlavej, že nemáš s kým mluvit. A víš, proč jsem slyšlavej? Já vím, protože Protože už nemám na tebe náladu, čuráka. You dealing with the body of cars, or you dealing with the boss? Easy. And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max.